Na křídlech slávy. Beatles, jsme slavnější než Kristus. Na křídlech slávy, můj život, César Valentin. Promiňte. No? Znáte adresu hotelu Imperial? Co? Hotel Imperial, kde je? Proč se ptáte? Chcete odejít? V seznamu. Ale ztrácíte čas. Budou mít plno. Je tu spousta lidí, přijeli na ten filmový festival. Pane Valentine, o čem jste hovořili během audience u papeže? Hovořili jsme o nejnovějších pletkách, rozvodech a nejžhavějších drvech z Hollywoodu. Celých 40 minut? Snažil jsem se změnit téma, ale svatý otec nechtěl ani slyšet. Pane Valentine, jaký je váš názor na slávu? Neznamená pro mě tolik, jak si myslíte. A má také své stinné stránky. Například minulý rok v divadle, když jsme dávali Otela, začalo publikum tleskat a jásat, jen co jsem vkročil na jeviště, aniž jsem stačil otevřít pusu. Evidentně netleskali mému stvárnění Otela, protože jsem přes všechen den jásot, křik a rámus ani nemohl začít hrát. Prostě aplaudovali mě, co by slavné osobě. Takže Valentin sklízel ovace a ubohý Otelo tam jen stál a čekal, až už konečně budou sticha. Jaké herectví máte rád? Neuznávám herce, kteří se před natáčením potácí z místa na místo a co si nesrozumitelně mumlají a v okamžiku, kdy uvidí kameru, tak by nejraději zalezli pod koberec. Kamerou musíte pohrdat, je to jenom kus skla a železa. Musíte ovládnout záběr, jedině pak můžete dominovat nad prostorem. Nebo taky naopak, ovládnout prostor, abyste dominovali v záběru. Co si myslíte o britském filmu? No, to by bylo nadlouho.
Dám vám adresu fanklubu pana Valentina. Ale já mu nechci psát žádné obdivné Pokud dopisy. jde o obchod, proberte to se mnou, nebo bych mu také mohl předat vzkaz. Je to osobní záležitost, já s ním musím mluvit. Tak proč mu tedy nenapíšete dopis? Ale já jsem mu psal už 10krát a nikdy jsem nedostal odpověď. Prosím, zavolejte ho. Teď tu zrovna není, bohužel. Dobře, já počkám. Kdy se vrátí? Nemůžete s ním mluvit, má celý den hrozně nabitý program a hned ráno odjíždí. Vyloučeno. Halo! Halo! Pane Valentine! Halo! Prosím, musím s vámi mluvit! Musím s vámi mluvit! Máte tu poštu. Ještě něco? No, děkuji, Valtře. Kamera 2, stačí. Vy u světla. Jakmile vystoupí z auta, pořád sledovat, jasný? Jasně, jasně, buďte v klidu, šéfe. Tak, jdeme. Pane Valentine! Pane Valentine! Pane Valentine! Musím s váma nutně mluvit! Pane Valentine, prosím! Jdeme. S láskou od Valentina. Mají vás rádi. Ale dalo se to čekat.
Pět toho chlapa. Navyšte světlo na toho chlapa, dělejte! Tak pohni s tím světlem, sakra! To je ono, výborně, máme ho. Kamera 5, Buďte sticha! Ticho! Klid, ticho! Vítejte, pane Valentine, samozřejmě už vás čekáme. Je pro vás připraveno krásné apartmá ve druhém poschodí, jedno z nejlepších, které tu máme. Jsme velice rádi, že jste naším hostem. Zapsal byste se, prosím? Mohu pro vás ještě něco udělat? Ano, rád bych se teď převlékl. V apartmá je připraveno, co budete potřebovat. Mysleli jsme úplně na všechno. Přeji vám příjemný pobyt. Promiňte, který teď máme rok? 1966. 1966? Už tolik?
Jméno, prosím? Norman Elliot Trigorin. Vaše jméno tady nemám. Co jste vlastně zač? Zabil jsem Valentina. To jste vy. Ale mám vás tu jako Smise, Briana Smise. Jste to vy? Ano, to je mé pravé jméno. To druhé je pseudonym. Dobře, Brian Smith. A váš pseudonym je Norman Elliot Trigorin. Váš klíč. Krása! Ano, báječné! Ano! Velkolepé! Báječné! Nádherné! Krása! Ta látka je vážně zkusná! Albert Einstein, vědec. Děkuji. Pane Smithi, čisté ručníky. Nechte mi je na pokoji, je otevřeno. Brian Smith, vrah. Který idiot pořád krade tu podělanou křídu? Podívejte se na to. Baldessari, drahý příteli, ani ty nejskaženější postavy v mých románech nemluví tak sprostě jako vy. Seru vám na vaše romány. Nemáte v žádném případě důvod ke stížnostem. A je absolutně bezpředmětné, že v tak malém pokoji nemůžete pracovat. Měl byste být rád, že vůbec nějaký pokoj máte. Máte 10 vteřin na vyklizení hotelu. Moment, prosím. Tohle je velmi nezvyklé místo, že ano? Ale určitě si zvyknete, tak jako my všichni. Mimochodem jmenuji se Frishová. Erika Frishová. Ta doktorka? Doktorka Erika Frishová. Mm-hmm. Věděl jsem, že vás znám. Co je to za dítě? To je dítě Lindbergových. Dítě Lindbergových, pravila doktorka Frishová, zatímco brutálně zavražděné dítě se batolilo před mým zrakem. Jste spisovatel? Vyzkoušel jsem toho spoustu. Poezii, povídky, bylo toho poměrně dost. Něco mi i vyšlo, ale jenom ty starší věci. Je těžké prorazit. Ale musíte být slavný, jinak byste tu nebyl. Sláva, které se nyní těšíte na zemi, je jediná věc, která vám momentálně dává výsadu být na tomhle ostrově.
Každou chvíli dochází k selekci a pokud jste na zemi zapomenut, tak jdete pryč. Do mlhy zapomnění stejně jako všichni ostatní, kdo žijí a umírají anonymně. A kde tedy vlastně jsme? Co je to za místo? To kdybych věděla. Snad čekárna, nebo možná očistec. Dá se to nazvat i peklem. Neboť spousta z nás se bojí mnohem víc zapomnění než smrti. A kde jsou klasici? Prosím? No, Shakespeare, Galileo, Mozart, kde jsou ti? Dobrá otázka, ale logika tu nemá vůbec co dělat. Tady zřejmě nikdo nezůstává věčně. A kdo říká, že tohle je jediný ostrov a jediný takový hotel? Ha? Jak mám věřit, že jsem mrtvý? Vždyť existuju. Mluvím, slyším vás. Ale ano, jste mrtví. Jako my všichni. Tato realita je jenom iluze. A to je Lassie, je to tak? Ano. Ten slavný filmový pes. I ona je samozřejmě mrtvá. Takže čím pak jste si vysloužil slávu vy, pane Smithy? Zabil jsem jednoho z největších herců. Vrchní! Vrchní! Ano? Co je to za kravál? To je s vaším dovolením jam session rokových hvězd, pane. Řekněte jim, ať toho nechají. Je to moc nahlas. Všichni naši hosté si tady mohou dělat, co chtějí, pane Valentine, dokud jsou tu ubytováni. Jdu tedy na pokoj a doufám, že než tam dojdu, bude na mě čekat láhev skotské a kyblík s ledem. Zajisté, pane. Viděli jste to? Pán zřejmě nesnáší hůl. Ano, vypadá to tak. S láskou od Valentina. Ale to se dalo čekat. Mají vás rádi? Teď! Hemingway. Ano, ten je tady taky. Nepůjdeme dál? Páni, můžu s ním mluvit osobně. Vaše šance na rozhovor s ním tu není o nic větší než na zemi. Až uvidíte toho Smithe, vyřídil byste mu, prosím, že s ním chci mluvit? Samozřejmě, pane Valentine. Haló, vy? Kolik je hodin? Tohle mě dohání k šílenství. Koukněte na ten blbej stín. Ani se nehne. Netušíte, jestli je den nebo noc, ani jak co dlouho trvá. Jak má člověk vyčíst datum z tak hroznýho bordelu? Bianko! Čekal jsem na tebe. Já tě vidím. Já tě cítím. Já tě slyším.
Drahoušku Bianko, vím, že seš tady. Chci tě jenom políbit na tu tvou prdýlku. Bianko, potřebuju kardiostimulátor, mám něco se srdcem. Slyšíš, mám nemocný srdce. Pomoz mě, čupko. Promiňte. Bianko, já tě neukousnu. Kdo jste? Nikdo zvláštní. Vážně? Když nejste nikdo zvláštní, tak proč jste mě tedy zabil? Já nevím. Vy nevíte. Tak vy nevíte, proč jste mě zabil. Nelíbí se mi myšlenka, že jsem byl zabit bez důvodu, takže si něco vymyslete. No? Mám tě! Parchant. Zatracený parchant. Vy jste jistě pan Valentin. Zbožňoval jsem historky, které o vás kolovaly. Především tu o té mladé herečce, která vás při něžném polibku kousla tak vášnivě, že jste začal krvácet z hrtu. Když se jí ptali proč, prohlásila: udělala jsem to proto, že pan Valentin mě úmyslně nechal pocítit své sexuální vzrušení, abych zapomněla text a před kamerou vypadala jako hlupák. Je to pravda? My se známe? Jmenuji se Merrick. Horáce T. Merrick, jistě jste o mně slyšel. Horáce T. Merrick. Ano. Nobelova cena za literaturu. Nejste ten, co ji nedostal? Právě naopak, já jsem ten, co ji odmítl. Protestoval jsem tak proti vyjádření komise, která naprosto opominula můj nejskvostnější příspěvek do světa literatury. Sexuálně nejvíce osvobozující knihu století Předvečer gravitace. Předvečer gravitace, říkáte? Ano. To je ten příběh o mladíkovi čekajícím na telefonát od své matky, milenky, nebo kdo to byl? Jeho bratr byl jeho milencem. Máte pravdu. Nikdo však nezavolal a tak mladík usnul na pohovce, pak se probudil a pořád nikdo nevolal a to jste dokázal roztáhnout na 400 stránek. Vážně úžasné. Prostota herecké duše je opravdu fascinující. Vydala by na román. Velmi krátký román. Kolik by to bylo? Jen 200 stránek? Barbaři! Barbaři! Tohle si nemůžete dovolit! Aniž by mě někdo upozornil! Nikam nejdu! Nikam nejdu! Tohle nesmíte! Budu si stěžovat! Pozor! Poškrábete mi obrazy! Pozor! Já už vím, pro koho pracujete, ale tohle jim neprojde! Těm zrádcům! Už mi to došlo! Teď už vím, kdo zatím stojí! A já si to s nimi vyřídím! Promiňte. Ztratila jste tohle. Je to krásné. Ale mé to není. Našel jsem to v labirintu po té, co jsme do sebe narazili.
Musí být někoho jiného. Když vám někdo nabízí na schodiště náušnici, co myslíte, že to znamená? Prosím? Ve snu. No, že by štěstí? Asi ano. Je hodně bláhové mluvit o snech? Ne, to ne, ale tohle není sen. I tak vám děkuju. Co se vám stalo? Přestěhovali mě na půdu jako nějaký starý nábytek. Pak se obávám, že vaše pozemská sláva je pomalu na ústupu. To je nesmysl. Moje obrazy jsou pořád stejně krásné. Ano, jistě, že ale veřejnost chce stále něco nového. V mém případě ne. To je nemorální. Já vím, co zatím je. Snaží se zničit mé jméno. Mé dílo. Kdo se vás snaží zničit? Nemůžu vám říct celá jména, ale jsem si naprosto jistý, že k ním patří Salvator i Pablo. Rozumím. Pokud by tohle byla milenecká scéna a já měl říct něco strašně otřepaného, jako třeba... Tato hudba ve mně probouzí city, co byste na to řekla? Líbí se vám? To by byla dobrá odpověď. Ano nebo ne? Co? Ta píseň. Líbí se vám? Tato hudba ve mně vážně probouzí city. Vy jste herec. Ano. A vy? Ten hlas, který slyšíte, patří mně. Máte krásný hlas. Děkuji. Hrajete si rád, pane? Zajisté. Jakou hru myslíte? Nahoněnou. A pravidlo? Utíkáte a já vás honím. Vy honíte mě. Ano. Tak co? Vážně? Ano. To má být vtip. Běžte. Utíkejte. Pane Zlatogorský, s potěšením vám oznamujeme, že zájem veřejnosti na zemi o vaše dílo náhle vzrostl. A to nejenom v Rusku. Vaše básně jsou překládány a vydávány po celém světě. Máme tu čest přestěhovat vás do nového luxusního apartmá ve 2. patře. A to mě rušíte v mé samotě jen kvůli takovému nesmyslu? Nevidíte, že pracuju? Jděte, chci být sám. Ale váš veřejný úspěch vyžaduje, abychom vás přestěhovali jinam. Máte na to plné právo. To je mi úplně fuk. Zůstanu tam, kde jsem. Běžte od toho, sakra! Nebo vám zpřerážím kosti. Já jsem ruský básník. Poslyš, ty hňupe. Stalin zabil revoluce, umění, lidské city. Miliony Rusů. Ale já jsem se mu postavil. Proboha. Klade nám odpor, co máme dělat.
Mám nápad. Pojďme si o něčem povídat. Výborně. Jak vy jste vlastně zemřela? Puklo mi srdce ze žalu. Ano, s muži je to pořád stejné. Zneužijí vás, obelhávají, prosí, ať zůstanete a nakonec vás opustí. To jim by mělo puknout srdce. Nebyl v tom muž. A co vy, pane? Já jsem byl popraven. To je hrozné. A kvůli čemu vás popravili? Uškrtil jsem 23 žen. A už je to tady zase. Proč si nevymyslí něco jiného? Puta madre, já jsem ti říkal, že přijdou s tímhle. Ty jsi mi nevěřil. Cože já? Jo. On za to mluví. Cože? Neměli by jezdit po těch růžích? Co je mi po nějakých růžích? Ale co moje šaty? Držte hubu, na vaše šaty vám z vysoka seru. Jsem rád, že se tady bude něco dít. Smrt kapitalistickým sviním a smrt všem imperialistům! Tak pojď, rychle! Nesete tady, jdeme! Kašli na to! Dejte pozor! Vidíš, a je to. Parchanti prašiví. Co to děláte? Ztratila jsem náušnici. Co? Náušnici. Ne, tu s delfínem? Ano, jak to víte? To je ona. Děkuju. Moment. Počkejte. Prosím. Kdo jste? Smith. Brian Smith. Ten na schodech. Cože, na schodech? Na jakých schodech? Poslyšte, viděl jsem vás v labirintu, srazili jsme se tam, to snad víte. Našel jsem ji tam. A na schodech jste mi řekla, že vaše není. Od té doby vás hledám. Jen kvůli tomu. Kvůli vám. Ne, zůstaňte. Už musím jít. Potkáme se ve skleníku. Ale jak? Nevím, kdy tam budete. Nejsou tu jediné hodiny. Tak přijďte, až zase uslyšíte střelbu. Hledáte nějaký člun? Tady žádný nenajdete. Proč se mi vyhýbáte? Bojíte se mě? Měl bych snad? Poslyšte. Připouštím, že to možná nebyl nejhorší nápad zavraždit mě na samém vrcholu mé kariéry a ušetřit mě tak pomalého ústupu ze slávy. Děkuji, jsem vám skutečně vděčný, ale povězte mi, drahý hochu, proč jste to udělal? Dobrá. Řekněme, že se chcete stát slavným. Snažíte se ze všech sil, ale není to vůbec k ničemu. Napadne vás, asi je lepší, někoho slavného zabít. A tím se stanete slavným i vy. Získáte díl ze slávy své oběti a vaše jméno je navždy spojeno s jejím.
Jen na to musíte mít nervy. Báječný příklad pozitivního myšlení, ale hned po té vraždě jste zemřel i vy. To byla součást vašeho zrůdného plánu? Já jsem plán neměl. Neříkal jste právě, že jste mě zabil, abyste se stal slavným? Ne. Řekl jsem, že kvůli tomu by to někdo mohl udělat. Byla to jen úvaha. Ale existuje i jiný druh vraždy. Opravdu? Bez absolutně žádného důvodu. Nezískáte tím nic, snad kromě vzrušení nebo pocitu, že vůbec existujete. Blbost. Musí mít. Ale já to vážně nechápu. To je jedno. To není důležité. Pro mě ano. Nechme toho. Proč? Prosím, no tak. Vysvětli mi to. Ne. Prosím. Bianco? Pane Smithy? Nesmíte se zlobit, že k vám budu upřímná, ale mám pocit, že tady pořád jenom ztrácíte čas. No řekněme s druhořadými osobami. A to je škoda. Myslím, že je na čase poznat ty pravé. Znám někoho, kdo vám odpoví na všechny otázky, které vás trápí. No, já nevím. Věřte mi. Nyní pokročíme o něco dále. Probereme si spolu, co to znamená pocit. Nějaké návrhy? Já teď prožívám opravdu hrozný pocit. Na Zemi zřejmě přestávají hrát moje skladby. Vlastně mi hrozí úplné zapomnění. To je příšerný pocit. Jak zní otázka? Má otázka zní, mohl byste se spojit s někým na Zemi, abych mohl hudbu, kterou tady komponuji, víte, mé skladby, přenést k živým? Jaký je to druh hudby? No, současná hudba. Na to teď není vhodná chvíle, přijďte později. Kdy? Později. No tak, přerušíte řetězec. Promiňte, jdu pryč. Teď nemůžete. Dobře se bavte. Brian? Moment. Prosím. Jste nula. Vím to od začátku. Jenom docela obyčejný vrah. Bianco, pojď sem, chci ti něco ukázat. Kdo je to? Smith. To jste vy.
Pojďte dál. Hned jsem u vás, okamžik. Já nerad ruším, chci se jen na něco zeptat. To je v pořádku. Právě jsem dokončila práci. Ve vaně se mi mnohem lépe přemýšlí. Posaďte se. Víte, nejvíc mi tu chybí mé pokusné myši a krysy. Někdy vám toho o lidském chování řeknou o hodně víc než sami lidé. Nedáte si skutečně dobrý doutník? Ne, děkuji. A vy, pane Smithy? Jak pak se vám tady líbí? Stále vás tak fascinují ti slavní lidé? Doktorko, věříte na lásku po smrti? Jak to myslíte, pane Smithy? Myslím lásku muže k ženě. Na tomhle místě? Vyloučeno. Jediné stavy mysli, jichž jsem tu svědkem, jsou žárlivost, marnivost a nuda. Jste si jistá? Ano, naprosto. Zvláštní. Co? To je jedno. Bylo by hezké, kdybychom si spolu někdy pohovořili poněkud obšírněji. Mohlo by to být zajímavé. Pro nás oba. Ano, to mohlo. Děkuju. Láska? Na tomhletom místě? Zajímavé. Já jsem plán neměl. Bez absolutně žádného důvodu. Byla to jen úvaha. Promiňte, doktorko Frišová. Pan Valentin, přidáte se k nám? Ne, děkuji. Potřebuji s vámi mluvit. Ale zajisté, pane Valentine. Víte, od jak živa mě doslova fascinovala psychologie tance v různých kulturách. Například věděl jste, že v Doktorko, některých... promiňte, že vás přeruším. Jde o smysl. Nechce říct, proč to udělal. Jenom si se mnou hraje. Se mnou. Jednou řekne jeden důvod a hned na to něco úplně jiného. O co tomu parazitovi sakra jde? Je to šílenec, to vám řeknu, naprostý šílenec. Myslíte, že se jedná o syndrom smyslové limbické hyperkonexe? Ne, myslím, že je to prostě blázen. Nepromluvila byste s ním. Jste přece na tyhle věci odborník, pokud vím, takže by vás takový případ měl zajímat. To samozřejmě ano, pane Valentine, ale nevím, zda vám mohu pomoci. Možná, kdybyste ho bral jako sobě rovného. Smysl? Pojďte tančit, jako ještě nikdy nikdo netančil. Jen my dva, pojďte. Ne, teď ne. Smysl? Promiňte, myslel jsem, že je tu pan Valentin. Tohle je určitě jeho. Děkuji. Říkal jsem si, jestli byste si nedal skleničku. Dobré pití. Zadarmo. Račte. Děkuji. Máte hezký pokoj.
Na zdraví. Dostali jsme se na divné místo, pane Smithy. Myslím, že pro vás je divnější než pro mě. Ano? A proč pak? Musí to tu pro vás být těžké bez vašich fanoušků, bez aplauzu. Bral jste to jako samozřejmost. Já jsem nebral nic jako samozřejmost, stálo mě to sakra tvrdou práci. Když jsem ve 30. připlul z Evropy do New Yorku, měl jsem u sebe jen kus papíru a na něm adresu Howarda Nilsona. Šel jsem do jeho kanceláře, ale řekli mi, že tady není. Přijde ráno a tak se to opakovalo pořád dokola celého půl roku. Byl listopad, vrcholila krize. Bydlel jsem v malém špinavém pokojíku v hotelu Breslau a na jídlo mi už nezbývalo. Ten rok byla zrovna krutá zima. Měl jsem malá olejová kamínka, dobrá tak akorát na to, abych si nad nimi ohřál špičky prstů. Ale já jsem tam chodil každé ráno, až mě nakonec jednoho dne přijali a dostal jsem svou první roli. To je zajímavé, myslel jsem... Co? Ale nic. Co? Za prvé, hotel Breslau měl ústřední topení, ale to je jedno, protože jste do New Yorku připlul v červenci a svoji první roli jste dostal 6 týdnů na to. Tak na 4 řeči o kamínkách, hm? Jste si tím jistý? Jak to všechno víte? Hned jsem zpátky. Cezare, kde jsi byl? Čekám tu na tebe. No tak hlavu vzhůru. Pane bože. A sakra. Pane, doktorku Frišovou přestěhovali. Nevíte, kde ji najdu? Prosím? Frišová, číslo jejího pokoje. Nikdo takový tady nebydlí. Ale no tak všichni tu přece znají. Znám všechny hosty, kteří jsou v hotelu ubytováni, ale to jméno slyším poprvé. Promiňte. Jdi k čertu. Režisér chtěl, aby herci měli svaly, tak jsme museli do posilovny. Díval jsem se na kolegy, jak tam zvedají ty strašně těžké činky a říkal si, pane bože, tohle opravdu není nic pro mě. Nechtěl bys už přestat mluvit jen o sobě? Co moje minulost? Měla jsem 4 nové sny, jsou pro mě moc důležité. Tak dobře, pověz mi o nich, zlato. Uprostřed silnice stála ovce. A žebrák ke mně natahoval ruce a chtěl peníze. Pozoruhodné, jednou jsem hrál žebráka. Slepého žebráka. Slepého, ubohého žebráka. Samozřejmě jsem strašně přehrával. Byl jsem otřesný, říkal jsem si, že to je konec a šel jsem domů. Bylo to uprostřed krize, byla strašná zima, měl jsem jen olejová kamínka, dobrá tak akorát, abych si nad nimi ohřál konečky prstů a najednou zazvonil telefon. Byl to Howard Nilson. Vrať se zpátky, chlapče, máš práci, dej mi adresu. Řekl jsem si, pane bože, nemůžu říct, že bydlím v téhle díře. Byl to příšerný brloch. Byl to hotel Breslau. Odkud to víš? Kdo ti to řekl? Nikdo. Píše se to v té knížce. Kde jsi to vzala? Přinesl to sem poslíček. Norman Elliot Trigorin.
Kam zase jdeš? Brian Smith. Známý také jako Norman Elliot Trigorin. Trigorin. Norman Elliot. Norman Elliot Trigorin. Jako pseudonym je to dokonalé, to přiznávám. Dobře, Normane Elliote Trigorine, použil jsem část vašeho rukopisu. Jen část? Jako základ pro svou knihu. Uznávám, že by bylo zdvořilé, kdybych se o vás byl zmínil. Ne, vy jste ukradl celý můj rukopis. A co je horší, zničil jste ho svými patetickými bláboli. A to je důvod k tomu někoho zabít? Jsem rozumný člověk, věřím v dialog. To jste mi to nemohl říct. Říct? Jste blázen. Kdo o tom ještě ví, kromě Bianky? Já jsem jí nic neřekl. Tak jak se dostala k té zatracené knížce? Myslíte si, jak nejste důležitý, když to hned každému vyklopíte? To je dobrý nápad. Možná bych měl dopsat epilog. Co to děláte? Zašílel jste? Pane Trigorine, přísahejte, že to nikomu neřeknete. Nikdy. Chcete mě zabít? Jenže já už jsem mrtvý. Možná, ale ten pád by mohl i tak dost bolet, nemyslíte? I kdybych jim to řekl, koho to zajímá. Kašlou na vás. Jim je nějaký Cezar Valentin naprosto ukradený a vy to moc dobře víte. Valentine, víte, co se mi líbilo na vašem Antoniovi v Cezarovi? Co? To, jak jste... Ano? Panám. Pojďte. Mluvili jsme o tom filmu. Co? Julius Caesar. Julius Caesar. Víte, to je jediný film s vámi, který jsem neviděl. Jak jsem řekl doktorce Frišové, jste bezvýznamný, ubohý a mizerný parazit. Frišová je pryč. Cože? Zdá se, že tu už nikdo toho jména nebydlí. Aha. Báječný hotýlek.
Počkejte. Umíte být nepříjemný, víte to? Tohle jste mi chtěla říct? Hledala jsem vás. Hledala jste mě? Musím s vámi mluvit. Tak prosím. Ne, tady ne. Sejdeme se v labirintu. Proč v labirintu? Proč ne třeba v baru? V labirintu se cítím v bezpečí. Nevyznají se tam. Proto to říkám, zabloudím v něm. Ne, znám cestu, vážně. Nejdřív doprava, potom dvakrát doleva a zase doprava. A pak pořád rovně. Ano. Já půjdu první. Ale nechoďte hned za mnou. Budu čekat u fontánky. Ano? Doprava, pak... Pusťte mě! Doleva. Slyšíte? Já nikam nejdu! Nechte mě na pokoji! Nechte mě! Pane recepční, prosím! Prosím, ne! Ne! Já vám to vysvětlím! Prosím, ne! Vyslechněte mě, prosím! Ne! Vyslechněte mě, prosím! Vyslechněte mě, slyšíte? No, sakra. Bianko, jste tam? Ano. Jak se k vám mám dostat? Tam odtud se sem nedostanete. Jste za tím živým plotem? Myslím, že ano. Dobře. Jdu za vámi. Ale takhle se do srdce labirintu nevstupuje. Promiňte, tak to zkusím znovu. Ne, počkejte. Musím vás varovat. Varovat mě? Před čím? Přede mnou. Čím jste tak nebezpečná? Nepamatuju si nic ze svého dřívějšího života. Jen to, že jsem byla zpěvačka a to mi tu řekli. Nevím nic o své minulosti. Proto jsem tady. Na klinice. Na klinice? Ano, trpím totální amnézií. Jaký problém máte vy? Jak to myslíte? Dobře, nemusíte mi nic říkat. Když vidím ostatní pacienty, myslím, že to se mnou ještě není tak zlé. Ale dejte si pozor na doktory a personál. Jsou zlí. Tady žádní doktoři nejsou, Bianko. Vy to nevíte? Ti číšníci. To jsou přestrojení doktoři. Nevšiml jste si, jak nás pořád pozorují? A chtěli mě přesvědčit, že jsem mrtvá. Vy jim nevěříte? Ne, ovšem, že ne. Takový nesmysl. Co je to? To je, nevím. Našel jste ji? Skvěle. Co sakra děláte v mém apartmá? Kdo jste? Na recepci vám to vysvětlí, pane Valentine. To je váš nový klíč. Nás se to zcela určitě týkat nebude. Jste si jistý? Naprosto. Došlo k trapnému omylu. Doufám, že ho hned napravíte. Nevidíte, že mám spoustu práce? Poslechni ty, ropucho. Myslím, že za chvíli budeš mít spoustu práce s pliváním vyražených snů. Pokud nemůžete najít svůj nový pokoj, tito pánové vám s tím milé rádi pomohou.
Nemusíte se obávat o své soukromí, protože tohle bude trvat jen 1 noc. Ticho! Tenhle hotel očividně řídí neschopní pitomci, kteří něčemu nerozumí. Nehoráznost. Zítra budu mít své luxusní apartmá zpátky. Sakra. Vám to asi připadá zábavné. Ne, opravdu ne. To mi někoho připomíná. Ano. Připomíná. Prosím, nepřestávej. Prosím, nepřestávej. Nepřestávej. Někoho mi to připomíná. Já si vzpomenu. Vzpomenu si. Nevzpomínám si. Co si o tom myslíš? Nedává mi to smysl. Ty tvoje sny jsou hrozně divné. Ale jsou jediným vodítkem k mé minulosti. Vážně nevím. Já tě vůbec nezajímám. Ale ano. Dobře, tak začneme od faktu. Ano? Jak jsi přijela? Na člunu. Jak jinak? Já vím. A co předtím? Co se stalo předtím? Co si pamatuješ naposledy, než jsi zemřela? Ty tomu taky věříš? Vy jste tady tou smrtí všichni úplně posedli. Nechápeš to, nebo to nechceš chápat? Jak je to? Jseš nemocnej. Bianko, prosím, poslouchej. Jsi blázen. Ano? Přestaňte hrát na to zatracené piano. Já nemůžu. Musím tu sonátu dokončit před slavností. Tak co mi zbývá? Jakou slavností? Ticho! Co je? Co se stalo? No tak. Můj život ve světle ramp. Ale za tím světlem špína. Samé tváře. Pořád jenom tváře, bezpočet tváří. Falešné úsměvy, pohledy plné závisti. Jedovaté polibky, medově sladké hlásky, lichotky, pomluvy, zlomyslné žarty. Malí láři, velcí láři, zrada. Samé nesplněné sliby. Aplaus, chvála, vynášení do nebe.
Já myslel, že je to láska. Můžu vám něco říct? Chybí mi to. Strašlivě moc mi to chybí. To všechno, je to neuvěřitelné, že? Pojď už, zlato, je nejvyšší čas. Nikam nejdu. Všichni musíme. I ty. Co je? Snad nemáš strach. Já? A strach? To bude v pořádku. Uvidíš. Ne, to si opravdu neuvědomil. Na to bych si jistě vzpomněl. Ano, jistě. Jsme na to vhodně oblečeni. Vítejte, dámy a pánové. Vždy je neobyčejně příjemné sejít se zde se starými přáteli a poznat nové. I když mnohá z těch přátelství mohou mít velice krátké trvání. Těm z vás, kteří nás brzy opustí, přeji šťastnou cestu. A dobrým plavcům bych chtěl poradit, aby nikdy neplavali proti proudu. Těm z vás, kteří tady s námi zůstanou, díky přetrvávající přízni v srdcích a duších těch, jež žijí na zemi, bych chtěl připomenout, že čas plyne dál a s ním přichází zapomnění. Takže jednou nastane doba, kdy zapomnění pohltí vás všechny. Ten muž je rozený komik. Co říkáte? Teď vás žádám, abyste se laskavě seřadili a po vyzvání následovali personál na pódium. Děkuji.
Bianko? Un jour en plus, un jour en moins. Byla jste ženou velkého skladatele Grubermana. Zároveň i milenkou básníka Jeana François Rouleau a baletního mistra Blagolájeva ve stejné době. Dále oblíbeným modelem Makonettiho a Ortoli. A v posledních 20 letech života jste byla také nerozlučnou a věrnou společnicí mladého archeologa Jarviho Ikilinena. Který odkryl pozůstatky Rajnapurského chrámu. Pro tyto velké muže jste vždy byla nevyčerpatelnou inspirací. A jsme potěšeni, že jste s námi. Kde jste byl? Nechtěl jste vidět můj výstup? Vaše první obrazy upoutaly pozornost význačného kritika Romana Mazarova. Po odchodu ze skupiny 6 stoupala vaše hvězda ještě rychleji. Krátce před vaší smrtí dosahovaly vaše obrazy cen, které byly dosud naprosto nevídané. Avšak nenadlouho. Pouhých 7 let po vaší smrti prodejce v New Yorku specializující se na vaše obrazy neprodal jediné vaše dílo a zkrachoval. Rosenfeld, Markus? Není o vás jedna jediná sebemenší zmínka v encyklopedii moderního umění. A to rozhoduje. Ale ne! Slyšeli jste to, prý ne? Opusťte pódium. To ne. Ne, prosím. Dámy a pánové, dobrý večer. Hřeje mě u srdce, že se vám nemusím představovat. Dnes večer mám to potěšení odhalit vám blízkou budoucnost jednoho z opravdu mimořádných lidí z našeho středu. Pane Valentine, držel byste se laskavě textu na papíře? Když jste zemřel Sergej Antonoviči Zlatogorský, u vaší rakve stála pouze hrstka lidí a ve zmrzlé hlíně Uralských hor vám vaši nejvěrnější vykopali pouze mělkou díru. Avšak síla vašich slov si podmanila lidstvo. Vaše poezie nyní pádí světem nemilosrdná, ale pravdivá. A celý svět s upřímným dojetím líbá vaše dřinou zocelené ruce. Sabáky! Vy ubozí pokrytci! Jste svoloč, která zardousila všechny naděje tohoto století. Jste paraziti lásky a lidství. Já na vás plivu. Raději upadnu v mlhu zapomnění, než bych zůstal v tomhle hnusném hnízdě zkaženosti. Nahlas a procítěně. Před pár staletími nebyl život herce o nic snazší než život toulavého psa.
Od té doby se mnohé změnilo. Svět dnes své herce zbožňuje. Ovšem, aby se člověk stal dobrým hercem, nestačí mít jen kázeň, inteligenci a příjemný zjev. Pokud chcete být dobrým hercem, musíte se jim narodit. Ale ani ten nejskvělejší herec si nemusí nutně vydobít slávu. Opravdová hvězda si musí získat publikum. Pan Valentin jí byl. To je pravda. Výborně, bravo! Výborně! Tohle číst nebudu. Jak všichni víme, pan Valentin byl ve své době obrovská hvězda. Jak však plyne čas, ubývá zájem o něj i o filmy, ve kterých pan Valentin hrál. Takže dnes si na něj už téměř nikdo nevzpomene. Dámy a pánové, dnes už není tou všemi opěvovanou hvězdou, jako kdysi, kdy ho znal celý svět, a proto musím s lítostí říct, s Bohem, pane Valentine. Je pozoruhodné, jak může být druhořadý herec dobrý, když si přestane hrát na to, že je hvězda. Říkal jste něco? Ne, nic. Tak to jsem rád. No, pane Smithy, jelikož vaše sláva je spojena s panem Valentinem, víte, co to pro vás znamená? Chtěl jste mi něco? Ne. Vážně? Tak mi dejte pokoj. Vy jste nedokázal dostat mou hudbu mezi živé. Šarlatáne! Šarlatáne! Ano, dobře, já to zkusím zařídit. A nyní, dámy a pánové, závěrečný bod dnešní slavnosti. Loterie. Cena pro vítěze je až do poslední chvíle neznámá a pokaždé jiná než všechny předchozí udělené ceny. A jak se již měli možnost přesvědčit naši dlouholetí hosté, tato cena nemusí být vždy pro výherce příjemná. Nyní roztočte kolo. Číslo 104.
Číslo 104, prosím, přijďte na pódium. Poslyšte, kde máte číslo? Vyhrál jste 104, tady on má 104, tady je vítěz. Ukažte číslo. Dámy a pánové, držitel tohoto čísla 104 opustí tenhle ostrov a vrátí se do pozemského života. To není vše, pane Smithy. Kromě toho máte právo vzít sebou jednu osobu podle svého vlastního výběru. Máte čas na rozmyšlenou, dokud se písek nepřesype. Briane, budu tě milovat. Učiním tě šťastným. Vezmi mě, prosím. Teď zjistíme tvou minulost, pojď. Ne, zůstan. To ti nedovolím, Bianko. Čas běží, tak pojď, pane bože. Ty to nechápeš. Je to jen další doktorova léčka. Nechoď, prosím. Je čas, pane Smithy. Jo, já vím. Chci, abys šla se mnou. Nesmíš jim věřit, nesmíš jim věřit. Chci vzít 2 osoby. Nepovoluje se. Řekněte jedno jméno. Pak tu chci zůstat. Nepřichází v úvahu. Řekněte jedno jméno. Nemůžete chvíli počkat. Vezměte mě. To je absurdní představa, že si mě na Zemi už nikdo nepamatuje. Zcela absurdní. Briane, nešel byste mi prosím koupit tmavé brýle? Jděte si je koupit sám. Raději ne. Nechci, aby mě lidé hned poznali.
hlavu vzhůru. Promiňte, znáte tu píseň? Cože? Tu píseň znáte ji? Ta zpěvačka je mrtvá. Jakže se jmenuje? Bianka. Ano, Bianka. Nevíte, jak zemřela? Myslím, že při autonehodě. Promiňte, už je to dávno. Prý se na mě zapomnělo. Tady. Vzpomínkový večer Cezara Valentina. Prý zapomnělo, keci. Aha! To nebude ono. Jdete na ten večer Valentína? Ano. O, jaký to hrozný pád, mí spoluobčané. To já a vy. My všichni jsme tady padli. A zákeřná zrada radostně zajásala nad námi. Ano. Ano, teď pláčete. A ve vašich tvářích vidím stopy pozdní lítosti, které však nemohou odvrátit to, co se stalo. Vy ubozí. Pláčete a propadáte zoufalství už při pouhém pohledu na Cezarův skrvavený plášť. Hleďte tady. Tady leží on sám, zrádci zuhalen, sám veliký Cezar. Kdy ho budete dávat znovu? To byla poslední kopie. Sakra. S Bohem. S Bohem. To je pro vás. Nechcete si ji nechat? Ne. Znám ji nazpaměť. Briane? Omlouvám se. Udělal jsem svinstvo. Je to dobrá kniha a vy jste autor. Podepsal byste mi? Trigorin nebo Smith? Radši Smith. Tak.
tamhle sedí, běž. Běž, my tady počkáme. Promiňte, pane Valentine, mohl byste se nám podepsat? Prosím? Jestli byste se nám nepodepsal. Nepodepsal? Ano. Já? Pojďte. Ano. Vážně? Ano. No dobře. Můžu taky poprosit? Tak, tady. Aha. Děkuju. To je mi překvapení. Vás je tu tolik. Tak, dnes to bude. A je to. Můžete ještě jeden, prosím? Aha. Děkuju vám. V českém znění hráli Michal Michálek, Jiří Plachý, Antonín Molčík, Veronika Veselá, Zdeněk Junák, Martin Sláma, Marie Sobotková, Silva Talpová, Aranka Lapešová, Emil Kopřiva, Aleš Zbořil, Jan Polařík, Jan Šťastný, Milan Horský, Pavel Vacek, Jaroslav Kuneš, Jan Škvor a další. Na českém znění dále spolupracovali překlad Petr Pálenský, dialogy Karel Veselý, zvuk Jan Valášek, produkce Jitka Kočíková, režie českého znění Daria Hrubá. Českou verzi pro společnost Echo Cable SRO v roce 2005 připravilo studio Spielberg SRO.